Středa. Majitel si vyzkouší práci vlastních zaměstnanců. Začínám být nejistý. Zdá se mi nějaký vystrašený, nevím proč. Když polezeme dovnitř, tak se nalekej těch potkanů. Dokáže práci svých podřízených? Těžký, ale není. Manuálně zručný moc nevypadá, spíš zavazí, než aby mi pomáhal. Taký úradníčky typ. Ale já jsem ho ohnul. Jak se maká rukama? To mě úplně vyděsilo. Až bude u nás ve firmě volné místo, tak se klidně může přihlásit. Utajený šéf. Nový pořad ve středu večer na Nově.